Úplně se uvolni. Úplně se teď uvolni a zavři oči. Úplně se uvolni. A nech úplně poklesnout obě ramena. A teď vnímej svůj dech. Soustřeď se na svůj dech. Vnímej, jak tělo dýchá. Dýchej pomalu a plynule. Dýchej pomalu a plynule. Dech je klidný, pomalý a plynulý. Vnímej, jak se ti lehce dýchá. Vnímej, jak se vždy na nádechu tvoje hruď zvedá a jak na výdechu zase klesá. Od této chvíle tě už nic nemůže vyrušit z tvého klidu. Představuj si, že dech za dechem se noříš do stále hlubšího klidu, do slastného a hlubokého klidu, do léčivého klidu. Děje se to teď. Úplně se uvolni. Vnímej, jak se vždy na nádechu zvedá tvoje břicho a jak na výdechu vždy zase klesá. Od této chvíle tě už nic nemůže vyrušit z tvého hlubokého klidu, z léčivého klidu. Tak to je. Vnímej svůj hluboký klid. A teď si představ, že tvoje tělo je prostorné, obrovské, jako tělo obra. Znova a znova se v duchu vracej k této představě. Tvoje tělo je teď prostorné, je veliké, jako tělo obra. Vychutnej tento pocit. Tvoje tělo je prostorné. Paže a nohy jsou široké jako tunely. Tělo je prostorné. V břiše a v hrudi je spousta volného místa. Zažij ten pocit, zažij to teď. Teď vnímej, jak tě pozvolna obklopí očistná energie. Je jedno, jak ji kolem sebe pocítíš.
Vnímej, jak tě teď ze všech stran obklopí záplava jemné energie. Je to jemná, očistná energie. Je jedno, jak ji teď pocítíš. Můžeš tu očistnou energii vnímat kolem sebe jako vzduch nebo jako světlo. Vnímej, jak tě očistná energie jakoby úplně obalí ze všech stran. Vnímej tu jemnou energii všude kolem sebe. Nech očistnou energii tě úplně obalit ze všech stran. Je jedno, jak ji teď pocítíš. Může být kolem tebe teplá nebo chladivá, může se to měnit. Vnímej, jak tě dech za dechem stále víc obklopuje očistná energie. Děje se to teď. A soustřeď se teď na pocit, že tato energie z tebe odsaje všechno negativní, všechno, co už nechceš dál v sobě nosit. Vnímej kolem sebe očistnou energii. Představuj si, že se teď jakoby vznášíš v oceánu očistné energie. Ta očistná energie je teď všude kolem tebe, je i pod tebou, pod tvými zády. Působí na tvoje boky, je nad tebou, je všude kolem tebe. Zažij ten pocit, zažij to teď. Představuj si, že tvoje paže a nohy jsou ponořené v očistné energii. Teď vnímej, jak tě ta očistná energie začíná omývat jako řeka. Je jedno, jak to teď pocítíš. Vnímej, jak očistná energie z tebe začíná smývat všechno těžké, všechno negativní. Smývá to z celého tvého povrchu. Děje se to teď. Vnímej, jak očistná energie teď smývá z celého tvého povrchu všechno negativní a odnáší to do obrovského očistného ohně. Jako by to odnášela do obrovského žhavého slunce. Můžeš to žhavé slunce vnímat někde v prostoru před svými chodidly. Vnímej, jak očistná energie smývá všechno těžké a negativní z tvého povrchu, z tvé lebky, z tvé tváře, z tvé šíje, ze zátylku, ze zad, z povrchu hrudi a břicha, z boku, smívá všechno negativní z povrchu paží a nohou. Děje se to teď.
Nech tu očistnou energii teď smít z tvého povrchu všechno negativní. Představuj si, jak to vše odnáší do božského očistného ohně, který jakoby hoří někde před tvými chodidly. Děje se to teď, probíhá to teď. Můžeš mít pocit, že ten očistný oheň do sebe mocně vtahuje nebo nasává všechno negativní z tvého povrchu. Vnímej, jak s každým dalším tvým nádechem a výdechem je tvůj povrch čistší, zářivější, třpitivější. Můžeš několikrát v duchu vyslovit větu: vezmi vše, co nechci. Říkáš to té očistné energii, tomu očistnému ohni. Nech úplně omýt celý svůj povrch. Nechávám teď to očistné světlo úplně omýt tvůj povrch. Nechávám tu očistnou energii úplně omýt tvůj povrch. Je to velice příjemný pocit. Ještě několik nádechů a výdechů a celý tvůj povrch bude třpitivě čistý. Je to, jako by popraskali všechny krusty, které snad dřív mohly omezovat tvé tělo, tvoji bytost. Je to, jako by popraskali všechny obruče, které mohly dříve svírat tvoji hruď, břicho, tvé paže, nohy, tvoji bytost. Vnímej, jak je tvé tělo osvobozené. Vnímej, jak je tvoje bytost nádherně svobodná, lehká. A teď si představ, že tvoje tělo je jakoby průsvitné. Je dech za dechem stále průsvitnější. I orgány v těle jsou jakoby průsvitné, dokonce i kosti a klouby jsou průsvitné. Stačí o tom snít. Tělo je dech za dechem stále průsvitnější. Soustřeď se na ten pocit. Tělo je obrovské, prostorné, je průsvitné, soustřeď se na ten pocit. Vnímej, jak je tvoje tělo obrovské, jak je průsvitné. Teď velice snadno pocítíš veškeré těžké energie v sobě, ať jsou kdekoliv. Můžeš se teď v duchu zeptat, kde jsou těžké energie? A během dalších dechů je snadno pocítíš, ať jsou kdekoliv v tobě. A teď vnímej přímo
nad svojí hrudí a nad břichem očistný oheň. Vnímej přímo nad sebou očistný oheň. Je jedno, jak ho pocítíš. Vnímej přímo nad sebou očistný oheň. Je to ten nejžhavější očistný oheň. A vnímej, jak se ten očistný oheň teď jakoby přisává k tvému tělu, k tvé hrudi, k břichu. Je jedno, jak to pocítíš. Ta očistná energie může být žhavá nebo i chladivá, může se to měnit. Nech ten očistný oheň se jakoby přisát zhora k svému tělu. A teď několikrát v duchu vyslov, vezmi vše, co nechci, říkej to přímo tomu očistnému ohni. Soustřeď se přímo na ten očistný oheň. Říkej mu v duchu, vezmi vše, co nechci. A vnímej, jak z tebe začne mocně vysávat všechno negativní i z kořeny. Vnímej ten očistný oheň, jak se k tobě jakoby přisává. Můžeš vnímat, jak tě jakoby obaluje. A nech ten očistný oheň teď z tebe vysát všechno negativní i z kořeny. Nech ten očistný oheň spálit v sobě všechno negativní i z kořeny. Vnímej, jak se ten očistný oheň k tobě jakoby přisává. Vnímej ho na své hrudi, na solaru, na břichu. Vnímej ho na svém těle. A vnímej, jak ten očistný oheň do sebe mocnou silou nasává a vtahuje všechny těžké energie, které v tobě nalezne. Odevzdej tomu očistnému ohni všechno, co už nechceš dál v sobě nosit. Všechno, co tě snad dřív mohlo jakkoliv omezovat. Můžeš vnímat, jak z tebe všechno negativní odchází přímo do toho ohně. Děje se to teď. Vnímej, jak je celá tvoje bytost dech za dechem stále čistší a čistší. Nech ten oheň se úplně přitisknout k hrudi, k solaru, k břichu, k podbřišku, k pohlaví. Nech ten oheň se úplně přitisknout k pažím a k nohám. Vnímej ho nad sebou. Odevzdej tomu ohni všechno negativní, všechny těžké energie. Dýchej teď pomalu a plynule, tvoje tělo je obrovské, prostorné, je lehké. Představuj si, že dech za dechem jsi stále lehčí a lehčí. Až s několika dalšími nádechy a výdechy zažiješ pocit, že tělo je lehké jako vzduch.
Vnímej, jak se osvobozuješ od všeho negativního, od všeho, co tě snad dřív mohlo jakýmkoliv způsobem omezovat. A teď se prosím soustřeď na svoje záda, zátylek, na šíji, na zadní stranu lebky. A vnímej, jak se teď k tobě přitiskne božský oheň ze spoda. Je jedno, jak to pocítíš. Nech ten božský oheň se k tobě jakoby přiblížit ze spoda. Nech ho přitisknout se ze spoda do podkoleních jamek. Nech ho přitisknout se ze spoda ke stehnům, k lítkům, nech ho přitisknout se ze spoda k zádům, k páteři, k šíji, k zátylku, k zadní části lebky. Je jedno, jak to pocítíš. Je to jako, by se tvoje záda zabořovala do božského ohně, do zářivého, očistného ohně. Vnímej to teď. Je to jako zabořovat se celými zády a lebkou do oceánu božského ohně, do oceánu očistného ohně, toho nejzářivějšího ohně. Jak se ten oheň tiskne ze spoda do podkoleních jamek, jak se tiskne k zádům, k páteři, k šíji, může být chvílemi chladivý a chvílemi žhavý. Může se to měnit. Tvoje tělo je obrovské, lehké, průzračné. A teď v duchu požádej ten božský oheň. Vezmi vše, co nechci. Několikrát v duchu zopakuj tuto větu. Vezmi vše, co nechci. A nech ten božský oheň úplně z tebe vytáhnout a vysát všechny těžké energie i z kořeny. Nech božský oheň spálit v sobě všechny tyto těžké energie. Dýchej pomalu a plynule. Vnímej, jak božský oheň jakoby vytahuje všechno těžké a negativní z tvé lebky, z tvého vědomí, z tvé páteře, z šíje, ze zátylku, z ramenou, ze zad, z břicha, z pánve, i z tvých kostí, z paží, z nohou, z kloubu. Odevzdej teď tomu božskému ohni všechno těžké, všechno, co tě snad dřív mohlo jakkoliv omezovat ve tvém životě. A vnímej, jak se dech za dechem stále víc osvobozuješ. Děje se to teď. Teď se úplně osvobodíš od všeho negativního. Je jedno, jak to pocítíš. Nech ten očistný oheň vysát všechno těžké a negativní z celého tvého těla, z celého tvého vědomí, podvědomí, z celé tvé bytosti, z celého tvého života. Soustřeď se na ten proces. Teď se celý tvůj život mění do hloubky k lepšímu. Ve všech ohledech děje se to teď, probíhá to teď. Vnímej, jak je tvoje tělo lehké a průzračné. Tvoje tělo je obrovské, průhledné, lehké.
ten očistný oheň v sobě stráví všechno negativní bez zbytku. A teď si představuji, že s dalšími nádechy a výdechy tě k sobě přitahuje jakoby obrovský oblak jemného světla. Je to takové jemné, třpitivé světlo. Můžeš ten oblak vnímat někde nad sebou. Vnímej, jak tě s několika dalšími nádechy a výdechy do sebe úplně vtáhne oblak jemného světla. Je to takové třpitivé, jemné světlo. Nech to světlo tě do sebe úplně vtáhnout. Nech to světlo tě do sebe úplně nasát. Je jedno, jak to teď pocítíš. Představuj si, jak se jakoby vznášíš v prostoru světla. Ze všech stran tě obaluje léčivé světlo, jemné světlo, hojivá energie. Vnímej to třpitivé světlo všude kolem sebe. Vnímej ho za svými zády, vnímej ho kolem svých paží a nohou. Tvoje paže a nohy jsou úplně ponořené v tom jemném třpitivém světle. Zažij ten pocit, zažij to teď. A s dalšími několika nádechy a výdechy nechám to třpitivé světlo tebou prostoupit skrz naskrz. Takže ho pocítíš všude v sobě, v celém svém těle a vědomí. Nech to třpitivé světlo teď úplně prostoupit celým svým vědomím, celým svým tělem, celou svojí bytostí. Nech to jemné třpitivé světlo úplně prostoupit tvými prsty, pažemi, tvýma nohama. Nech ho úplně prostoupit tvými klouby a kostmi. Nech ho úplně prostoupit celou hrudí, břichem, lebkou, celým tvým vědomím. Je jedno, jak to teď pocítíš. Je to, jako by tebou skrz naskrz prostupovala světelná mlha. Nech tu zářící energii úplně prostoupit celým tvým tělem, skrz naskrz. Nech to třpitící se světlo úplně prostoupit lebkou, krkem, hrudí, břichem. Nech ho úplně prostoupit všemi tvými klouby a kostmi. Nech to teplé nebo chladivé světlo úplně prostoupit celou tvojí bytostí. To světlo může být chvílemi chladivé, chvílemi teplé. Může se to měnit. Teď tato energie do sebe nasaje v poslední zbytky všeho negativního, co v tobě snad objeví. Teď ta světelná mlha do sebe nasaje z tvého povrchu a z tvého těla a vědomí poslední zbytky všech těžkých energií. Zůstaň v hlubokém klidu a uvolnění. Dýchej pomalu a plynule. Vnímej, jak to jemné světlo prostupuje tvými plícemi, jak prostupuje břichem, páteří, celou tvojí bytostí.
A vnímej, jak teď do sebe jakoby vtahuje poslední zbytky všeho negativního a spaluje je v sobě. Děje se to teď. S několika dalšími nádechy a výdechy zažiješ pocit, že tvoje tělo je démantově čisté. Je třpitivě čisté skrz naskrz, od temene lebky až do chodidel, od chodidel až do temene lebky. Zažiješ pocit, že celé tvé vědomí je démantově čisté, třpitivě čisté. Je jedno, jak to teď pocítíš. Nech teď tu světelnou mlhu se jakoby rozestoupit. Nech ji jakoby odejít z tebe na všechny strany. Ta světelná mlha sebou bere poslední stopy všeho negativního z tebe. Tvoje tělo je prostorné a démantově čisté. Cítíš, že jsi démantově čistá bytost, třpitivě čistá bytost. Soustřeď se na tento pocit. Uvědomuj si teď sebe jako nesmírně čistou a nesmírně silnou bytost. A teď několikrát v duchu vyslov, jsem zcela čistá, silná bytost. Ujisti o tom v duchu sebe sama. Jsem zcela čistá, silná bytost. Tak to také je. Zažij pocit, že od této chvíle zůstaneš v tomto stavu čistoty a obrovské síly. Až se vynoříš z této meditace, budeš žít život bez zátěží, bez omezení. Tak to je, tak to je. Uvědomuj si sebe sama jako démantově čistou a mocnou bytost. Jsi velmi mocná bytost. To je vše, co potřebuješ vědět. Od této chvíle se ti bude dařit ve všem, co podnikneš. Budeš žít život bez zátěží. Tak to je, tak to je. A teď se vrať zpět do běžného stavu. Rozhýbej se. A otevři oči.